Ahoj, vítejte v Pirátě Talk. Já jsem Andrej Romaševský a vítám v našem pirátském centru europoslankyni Markétu Gregorovou. Ahoj Andrej, děkuji za pozvání. Dneska jsme se potkali ve skutečnosti náhodně, ale jinak dneska je velký běloruský svátek, dneska je Den nezávislosti, který se slaví už více jak 100 let. A kvůli tomu prostě bychom rádi popovídali o problémech moderního Běloruska a možná i o problémech běloruské diaspory v Evropě a v Česku. No a teď se tady v Pardubicích má něco dneska velkého konat ke Dním Běloruska, v Praze taky. Můžeš to víc popsat? Já bych řekl, že to velké se koná teda v Praze, protože v Praze otevíráme kancelář alternativní prezidentky Světlany Tichanovské. Je to v podstatě líder běloruské opozice dneska. Můžeme tomu říct tak jako úplně už otevřeně teda. A dál paní Tichanovská dneska se potkala s panem prezidentem, s ministrem zahraničí a tak dál. A samozřejmě kolem toho je spousta různých doprovodných akcí. No, já bych chtěla zmínit, že já už mám jednu pozitivní recenzi na tu nově otevíranou kancelář. Já mám kamarádku v Praze, která je běloruska a ačkoliv už tady žije dlouho a i si vzala Čecha, tak ještě pořád potřebovala vyřešit něco s úřady běloruskými. No ale nechtělo si jí moc vracet, protože tušila, že to bude náročné, že to tam možná ani nedá bez nějakých úplatků. No, jak to funguje tam bohužel teď. A ta kancelář jí pomohla to, aby to nemusela řešit, ale že oni to vyjednali u Ministerstva zahraničních věcí, že to uznají i skrz tu kancelář, takže to všechno vyřeší v Praze a nemusí do Běloruska. Takže za mě skvělý počin, není to jenom symbolický. Jo? Prakticky to pomáhá běloruské občanské společnosti. Tak. Já samozřejmě doufám, že ty kompetence, ty vztahy budou o něco jako rozsáhlejší než dneska, protože dneska to nemá v podstatě žádný právní status. Jsou to prostě lidi, které jako prezentují paní Tichanovskou, ale z druhé strany záleží opravdu na české straně, jakým způsobem se k tomu postaví. Jako ta dnešní účast třeba pana Lipavského je na tom pro nás velice významná. To je signál směrem do Minsku, že Česká republika je připravena jednat s tou alternativní exilovou vládou. Našeho ministra Lipavského. Našeho pirátského ministra Lipavského. Jo, je to tak. No i na té evropské úrovni se vlastně zrcadlí tady ten přístup. My jsme tam v rámci takzvaného Euronestu, což je delegace, která dřív měla vztahy s celými těmi východními sousedy a dřív je Běloruskem a to pak pod Lukašenkem odešlo, tak my jsme ty vztahy oficiálně obnovili, akorát teď tam za Bělorusko sedí Tichanovská. A samozřejmě nemá hlasovací právo, protože není oficiálně uznaná, ale víc už to ani nejde oficiálně uznat, než tohle začlenění do oficiálních struktur. Takže my počítáme s tím, že Lukašenko vypadne a bude nahrazen nějakými demokraticky zvolenými lidmi, se kterými už máme ty vztahy. To samozřejmě doufáme a docela brzy budou volby, ale... Existuje třeba takový problém, od začátku války byl zavedený v podstatě úplný ban pro víza pro občany Běloruska. Což se mi jako na začátku se mi docela líbilo teda, protože jsem si myslel, jo, tak jako v podstatě, když jsme s tím státem ve válce, tak bylo by dobře, kdyby jeho občany se žádný nedostali, ale naráží to na spoustu dalších souvisejících problémů. Za prvé to je opravdu ten princip kolektivní viny. A za druhé tím banem prostě byli zasazeny i lidi, které určitým způsobem přispívají k tomu, aby ten režim prostě přestal existovat. Jednoduchý příklad. Máme prostě tady nějaké lidi, kteří jsou tady na azylu, kteří odjeli z nějakých důvodů, nemají možnost, několik let nemají možnost se potkat s rodinou. Protože rodina není politicky angažována, nejsou to studenti, takže ti víza prostě nedostanou. Tak to je, jako existuje nějaká možnost třeba, já myslím, že v Evropě to Česko je v tom úplně unikátní teda. Bohužel je. Ono tohle je samozřejmě národní kompetence, takže to neovlivníme, co si vybrala česká vláda, respektive ačkoliv jsme její součástí, máme jenom jako jeden z mnoha hlasů a já to beru trošku jako populismus, se přiznám. Myslím si, že je to snaha vypadat, že něco děláme pro bezpečnost země, ale když jsme teď viděli tu novou vlnu Lukašenkových represí, že před těmi
volbami, tak tam zůstává pořád spousta občanů, kteří by potřebovali jako odejít. Naštěstí teda můžou odcházet do těch jiných zemí, Polsko je pořád poměrně otevřené, ale někteří tady mají třeba v tom Česku ty rodinné příslušníky, radši by byli s rodinou, než úplně sami v jiné zemi. A teď to z Česko bohužel hodně zkomplikovalo. No a já jako se teda snažím z té evropské úrovně pořád jim připomínat, že by bylo vhodné to otočit, ale je to práce. Jako určitě by to chtělo nějaké rozsáhlejší prostě blacklisty, nějaké omezení, to jako s tím bych souhlasil, ale prostě mělo by to opravdu trošku obráceně. A taky nedávat do stejného košíku Bělorusko s Ruskem nezbytně nutně, že? No, s tím bych úplně bych s tím tak jistý nebyl. Ano, ale z druhé strany to Bělorusko dneska ten režim, který není úplně nezávislý, takže to ne, to vůbec netvrdím. Lukašenko je v košíku Putina velice silně. V aktuální situaci je to tak, že je to v podstatě prostě prodloužená ruka Ruska, nemá vlastní, nekontroluje vlastní hranice, nekontroluje prostě cizí armádu na svém území. A tomu těžko dneska říkat nezávislý stát teda, bohužel. To jo, ale humanitární azyl občanské společnosti pořád lze poskytovat a třeba u toho Běloruska právě kvůli těm represím teď by to bylo možná trošku vhodnější. No, v září budou krajské volby a tady Andrej je čtyřka krajské kandidátky Pirátů a krom toho, že jsme se tady teď bavili o běloruské diaspoře, v níž aktivně působíš, takže tipuju, že tvojí agendou jsou lidská práva. Tak co jsou vlastně tvoje priority do toho kraje? Jako mám opravdu dvě priority. Lidskoprávní agenda, bohužel teda na krajské úrovni není moc, jako nemá moc prostoru teda samozřejmě. A teď si ukazoval jsem, že tak to taky jde na těch dnech Běloruska. Jde samozřejmě, ale to je to opravdu okrajová gestie. Tak samozřejmě pod kraj spadají ti práce s uprchlíkami, že jo, třeba ukrajinskými aktuálně. Takže trošku tam trošku je navíc. Samozřejmě můžeme dělat nějaké kulturní programy a je na tom, ale v skutečnosti toho málo teda. Takže mám ještě hlavní gestii a ta je digitalizace toho kraje. A tam doufám, že dosáhneme teda lepších výsledků, když budeme mít možnost reálného vlivu. Co trápí Pardubice, Pardubický kraj z hlediska digitalizace? No, tak Pardubický kraj, to já myslím, že to bude podobné jako v každém kraji. Máme tam ten krajský úřad, který se řídí, který žije vlastním životem teda a veškerý papírovým a i digitálním, ale ten digitální život krajského úřadu není úplně to samé, co Pardubického kraje. To znamená, že to jsou věci, které zavřeny na úřadu a ven směrem ke kraju nějaká digitální agenda naprosto minimální. Kraj se stará o silnice, ale kraj vlastně nemá na svědomí nějaké digitální propojení, nějakou podporu obcí, to prostě kraj nedělá. A bylo by pěkně prostě trošku opustit ty hranice úřadu a vylézt ven do kraje a podpořit v digitálním smyslu ty subjekty minimálně zřizované krajem. Trošku víc. Tak to máš takovou typicky pirátskou agendu. No. Nejpiráčtější pirát v kraji, který kandiduje, vážení. Není to nemožné teda. Není to nemožné, ale já opravdu mám vyhrát jenom pirátskou agendu. Tak když Markéta tady v kraji a v Pardubicích, tak já myslím, že i když nestihne prostě navštívit tu akci v 6 hodin, která bude o automatických mlynech, tak myslím, že prohlídka nejúspěšnějšího krajského projektu, který kraju dělal ne bez naší účasti teda. To jsou Gočárova galerie a automatické mlyny, které byly krásně rekonstruovány, samozřejmě za evropské peníze. Nemáte, začne. Takže můžeš přijít a podívat se, jakým způsobem ty krajské peníze byly v kraji. No tak to určitě udělám, děkuji za doporučení. Já jsem jako ráda za tohle doporučení, já se pokusím stihnout i tu běloruskou akci, protože to je i moje jako jedna z hlavních agend celé to východní partnerství v tom Evropském parlamentu a jsem ráda, že mám tady takovou dvojku v rámci Pardubického kraje, tebe, s nímž na tom lze spolupracovat. Jo, určitě ti udělám průvodce. Děkuji. Na mlynech. A díky, že jste sledovali Pirate Talks se mnou a Andrejem. Děkuji vám taky.